a za kamerou Thea. Dneska bychom vám chtěli ukázat náš naprosto běžný den. Takže začínáme tím, že se s Teou vždycky sejdeme buď to u mě před barákem, anebo tam o pár metrů vedle, takže se uvidíme za chvíli. Už jsme vidět! Čau! Takže teď se nacházíme zrovna na našem místečku, kde se většinou setkáváme. Záběr na místečko. Záběr na místečko. Setkáváme se tam. Jo, táhle to socanský jméno na jméno. Tam to socanský místo na kanále. Tak čau, za chvíli. Jsem se asi vypatřit. Takže teď se nacházíme v prostorách naší fotbal